No, mami? Klárenko, co? Já jsem si konečně lehla teďka k knížce. Co potřebuješ zás? No, mami, to já musím jít na větvarku listy. Cože? A na kde je máš? No, zítra. Kláro, to si děláš prdel. Ty si myslíš, že teďka půjdu hledat ven listy, nebo co? Kláro, to je naposledy. Ty budeš ty deníčky dávat dřív, vogo. Spadni. Hej, mami, já nechci tu nejsou žádné listy, nebo tu... také ty velké javorové. A to mám vysát ty listy, nebo co, jako to tu hledat? Hej, v říjnu hledám listy, to jsou... Která krava to zadala taky jebnutý úkol, vole. Stačí taky list? Hej, Kláro, to je naposledy, co takhle jdeš se mnou za pozdě s úkolem, vole. Tu v noci chodím, hledám listy, vole, po městě. Jak krava. A nějaké pěkné, ale. Já si chtěla číst knížku, vole, tak budu sbírat také borokny. Hnus než karedé. To je strašné. Tady ten, tady je pěkný. Super, tak to, vole. Ještě to budeme lisovat v noci. Super. O, tu jsem našla taky lopuk, může to být? Jo. Jo, může. Dobře, tak já vezmu 2. Dobře, to stačí taky druh a jdeme dál, pojď. Klaro, fuj, jsem šlapla kvůli